Poslední věc od Dimitry tohoto večera. Doufám, že se nevidíme naposled. Kdo se bavil, zazve teď! Kdo se bavil, zazve teď! A kdo se nebavil, zazve teď! To není žádná hra, ty jsi zvolil předtím. Hele, ocelová parta, kdo ji zná, zazve teď! Zazpíváme si ho, hej, nebudem to zkoušet, poněž to všichni umíme. A já doufám, že vás všichni uslyším. Jste připravený?
kašlat. Děkujem vám všem, děkujem vám moc. Děkujeme poživatelům, že si dali tu práci udělat něco velikýho pro dobrou věc. Děkujem vám všem. Ahoj!